Ahoj všichni, další reflektor je tady. A na co si dneska posvítíme? Stát začne chránit poctivce, kteří upozorní na korupci a nekalé praktiky. Podíváme se na to, jak nový zákon whistleblowerům pomůže. Europarlament označil Rusko za stát, který používá teroristické prostředky. Správně. Bylo na čase. A maďarský premiér, který v Evropě proslul normalizačními praktikami známými jako orbánismus, vyrazil za fotbalisty. A to s šálou, kde vedle území Maďarska má taky část Slovenska a Ukrajiny. V době okupace Ukrajiny? No tak to jsi fakt trapnej. Zákon o ochraně oznamovatelů. Tak to je opravdu těsný název, ale je to dobrý záměr a teď si vysvětlíme proč. Asi už jste o whistleblowingu slyšeli. Whistleblowing znamená v angličtině pískat na píšťalku. To je jako když někdo upozorňuje třeba na faul. První známý whistleblower se jmenoval Samuel Shaw a žil v době americké války za nezávislost. Shaw se spolu se svými kolegy upozornil americký kongres na to, že jeden z velitelů námořnictva mučí britské zajatce, ačkoliv to kongres výslovně zakázal. Samozřejmě ho z námořnictva vyhodili. Ale nedlouho poté americký kongres přijal zvláštní zákon, kterým poskytl whistleblowerům první ochranu. Od té doby také americký kongres stanovil povinnost všech lidí upozornit na zločiny lidí, kteří pracují pro federální vládu. A co whistlebloweri v dnešní době? Třeba biochemik David Graham upozornil na případ nebezpečného léku, který způsobil 26 000 smrtelných infarktů. A taky upozornil na to, že americké úřady málo chránily veřejnost a naopak stranily farmaceutickým firmám. Díky whistleblowerům se také dostala na denní světlo pravda o masivních daňových únicích přes Lucembursko či firmy v Karibiku, zneužití zbraní proti civilistům během války v Iráku, šmírování telefonu nebo o Putinově paláci se zlatými záchodky za 30 miliard korun, který mu postavilo jeho skorumpované okolí. A co u nás? Třeba Libor Michálek nebo Leo Steiner. Libor Michálek řídil Fond pro životní prostředí, který schraňoval obrovské peníze určené na jeho ochranu. Při své práci upozornil na nevýhodné zakázky, ze kterých mělo jít 500 milionů korun pro skorumpované politické strany. Kšeftíky? Ne, kšefty ve velkém. No a následujícího dne byl odvolán z funkce ředitele Státního fondu životního prostředí. Zjevně někomu šlápl na kuří oko. Leo Steiner zase upozornil na machinace v kauze ROP Severozápad, kde byly zmanipulovány dotace v celkové výši 14 miliard korun. Podle odhadů Evropské komise ušetří ochrana whistleblowerů v České republice přes 10 miliard korun ročně. A poctivé oznamovatele, kteří někde zapískají na píšťalku, protože se krade, musíme chránit. Ne je vyhazovat z práce. Poctiví oznamovatelé korupce jsou ti hodní, ti, kteří mají s oznámením často jen problémy, ale dělají pro společnost užitečnou věc, protože chrání peníze nás všech a chrání taky morálku ve společnosti. Ty je třeba odlišit od zlých oznamovatelů, kteří posílají lživá udání, aby někomu způsobili problémy nebo aby si vydělali. Nesmyslných oznámení a intrik kvůli lidské malosti je bohužel také dost, ale nesmíme kvůli tomu házet všechny oznamovatele do jednoho koše. Vláda tedy schválila zákon o ochraně oznamovatelů, korupce a další trestné činnosti. To je samozřejmě dobře, ale návrh připravený Pavlem Blažkem je v leccčems horší než za minulé vlády. Za prvé, co když u nekalých praktik není jasné, zda jde o trestný čin? Vždyť jenom ve zmíněném případě ROP Severozápad ani po více než 14 letech od spáchání soud nerozhodl, zda je to trestný čin či nikoliv. Jak tedy můžou chtít po oznamovateli jistotu, že to trestný čin je? Jako Piráti bychom rádi, aby se úprava vztahovala i na závažné přestupky. Za druhé vidíme problém v tom, že stát ruší povinnost přijímat anonymní oznámení.
Když jsem se bavil s lidmi, přes které proteklo 10 000 oznámení o šikaně dětí na českých školách, tak vždy doporučují anonymitu a využívají i drtivá část svědků, kteří šikanu oznámili. Potřebujeme, aby člověk, který se dostane do takovéto nepříjemné situace, měl co nejméně obav, že bude mít ze své poctivosti akorát problémy. Aby se lidi, kteří věděli například o otravě řeky Bečvy, ozvali. Aby se ozvali lidi, kteří věděli o švindlech s toxickými emisemi dusíku u 11 milionů aut Volkswagen, včetně milionů českých škodovek. To je ochrana nás, všech před šmejdy. Evropský parlament označil Rusko za stát podporující terorismus a za stát, který používá teroristické prostředky. Správně, bylo na čase. Proč? Protože ruský režim se jako terorista chová a teroristické metody používá. Nazývejme věci pravými jmény. 58 europoslanců ale bylo proti. A jsou i čeští europoslanci, kteří hlasují proti vlastní zemi. A jaké bychom pro ně našli správné označení? Rozhodnutí Evropského parlamentu je důležitý symbol. Vyzval taky členské státy, aby učinili totéž a aby omezili na minimum vztahy s Ruskem. Česko už to dávno udělalo. Co bude dál? Mluvil jsem s Honzou Lipavským, který má na starosti českou diplomaci, a Česko intenzivně pracuje na zřízení Mezinárodního tribunálu pro zločin ruské agrese. Na to dávám palec, protože to jsem navrhoval už na začátku války. Ale jednoho kámoše má Putin v Evropě zřejmě jistého. Říká se tomu trojský kůň a vyvolal skandál. A právě proto patří Orbán a všichni jeho imitátoři do lasa. Viktor Orbán vyjel na přátelský zápas fotbalových reprezentací Maďarska a Řecka a vzal si šálu. Tuhle s mapou Velkého Maďarska. A fotku zveřejnil na svém Facebooku. Co je na tom, říkáte si? No je a dost. Zkuste si představit, německý kancléř s mapkou Třetí říše, včetně Sudet. Nebo náš premiér české země za Jagelloncu. Jo, měli jsme moře. Umíte si to představit? Mapka na Orbánově šále zahrnuje i části nynějšího Rakouska, Slovenska, Slovinska, Rumunska, Chorvatska, Srbska a Ukrajiny, které dokonce první světové války patřily Uherskému království. Tomu teda říkám schopnost naštvat sousedy. Proč jsme ještě ve V4? S někým, kdo chce zabírat území svých sousedů? Je to bohužel další obrázek urbanismu a jeho normalizačních praktik. Vidíme hrstku mocných, která ve své vlasti cíleně omezila média, soudy, školství a vůbec všechno, co dělá vyspělou demokracii demokracií. Demokrat je Orbán pouze tím, že umožňuje volby. Samozřejmě podle svých vlastních ohnutých pravidel. Posílá ministry do Ruska, škemrá o plyn a nechává si od válečných zločinců stavět jadernou elektrárnu. A maďarská ekonomika? No tak to je katastrofa. Benzínky jsou na suchu, je tam rekordní inflace, lidi ze země utíkají a nad Maďarskem visí hrozba prázdných obchodů. Maďarská inflace vzrostla na 21% a je nejvyšší v celé V4. Fakt výhra. Jo a čau lidi, kdo nám tady radil, že máme jako vláda zastropovat ceny potravin a ceny benzínu, aby to tak skvěle fungovalo jako v Maďarsku? Vláda by měla zastropovat ceny pohonných hmot. Klidně může zastropovat na 35 korunách. Proč nezastropujete, jako Maďaři zastropovali? Já jsem mluvil se svým přítelem Orbánem. Si voláme denně. My si píšeme SMSky, tady mi to psal, přijede. A oni jsou v pohodě úplně, všichni tam jezdí tankovat. Ty lidi jsou dobrý, mají dost benzínu. Proč byste nezlevnili benzín? My bychom zlevnili benzín, my jsme nejvíc pro naše lidi zlevnili a udělali. Tak to jsou teda fakt rady hodný ekonomického génia. Jestli to není náhodou tím, že chce v Česku imitovat svého přítele Orbána a jeho orbánismus. Každopádně laso jako vyšitý, protože maďarskou cestou fakt jít nechceme. Pokud budeme lhostejní, taková cesta hrozí i nám. Hrozí totiž všem demokraciím, které se neumí orbánovským normalizačním praktikám bránit.
A proto bacha na všechny, kdo je na nás zkouší. A to je všechno. Těším se příště v úterý odpoledne na viděnou.